sníženku na louky, má kožíšek bělouký. Padá sníženku na louky, má kožíšek bělounký. Ten kožíšek teplý je, celou zemi přikryje. Ten kožíšek teplý je, celou zemi přikryje. Sněží, sněží potichu, kočky choďte v kožichu. Noste kožich kočičí, pod něj vítr nefičí. Noste kožich kočičí. Padá snížek na louky. Budeme vám vyprávět příběh o jedinečné a významné události, od které se začal počítat náš letopočet. Příběh, který nás každoročně nepřestává překvapovat a připomíná nám pravý smysl Vánoc. Poslechněte si vyprávění o Ježíšově narození. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celém obydleném světě proveden soupis obyvatelstva. Šli tedy všichni dát se zapsat, každý do svého města. Také Josef vyšel z města Nazareta do města Davidova, které se nazývá Betlém, aby se dal zapsat se svou snoubenkou Marií, která byla v požehnaném stavu. Protože už nenašli místo pod střechou v útulku, museli se spokojit s přenocováním ve chlévě. A stalo se, když tam byli, že naplnili se dny, kdy Marie porodila svého prvorozeného syna, kterého zavinula do plenek a položila do jeslí. Slyšel je pilně, ale
byli pastýři, kteří pobývali venku a v noci drželi hlídky nad svým stádem. Náhle se kolem nich rozářilo velké světlo a zjevil se jim anděl Páně. Pastýřů se zmocnil velký strach, ale anděl jim řekl: nebojte se, zvěstuji vám dobrou zprávu o veliké radosti, že se vám dnes narodil Spasitel Kristus Pán. Anděl vyzval pastýře, ať se jdou na Krista podívat, a řekl: toto vám bude znamením. Naleznete děťátko zavinuté do plenek a ležící v jeslích. A k tomuto andělu, kteří s nimi hovořil, se přidali další andělé, kteří zpívali: sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Pospíšili si a nalezli Marii, Josefa a děťátko, které leželo v jeslích. Pastýři roznesli dobrou zprávu o narození Spasitele a všichni, kdo ji slyšeli, úžasně nad tím, co jim pastýři vyprávěli, a spěchali do Betléma. Mezi prvními, kteří se přišli poklonit Ježíšovi, byli ti nejchudší lidé různých profesí a každý přinesl nějaký dárek.
Nedlouho po zástupech obyčejných lidí dorazili z východu mudrcové a králové. Když pozorovali nebe, uviděli novou hvězdu a když sledovali její dráhu, došli do Betléma a tam v Ježíšovi poznali krále Židů. Kašpar, Melichar a Baltazar, přicházející z východu, před dítětem poklekli a nabídli mu své dary. Nejvzácnější kov na znamení úcty, kadidlo s vzácnou vonou pryskyřicí jako znamení, že Ježíš je Boží syn, a mirhu, vzácný voný balzám na počest Ježíšovy oběti.
V roli Ježíška se vám letos představil Filipek Vejmola. Já mu moc děkuji. Děkuji jeho rodičům. Děkuji všem hercům. Bejšovské kase, kapele Šmigec. A děkuju vám, že jste dnes přišli. Klidně ještě tady postojte. Občerstvěte se, pokochejte se a přejeme vám krásné Vánoce a hodně zdraví. Děkujeme. Vstaňte, koledy nám dejte, koledy.